Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma. Tentokrát u pokračování videa o operačním systému Android. Primárně se budeme věnovat Samsungu, ale několik dnešních typů bude fungovat i na jiných androidních telefonech. Tak jdeme na to. Žádný dlouhý povídání, jdeme hned na první vychytávku. V minulém videu o typech pro Androidy jsem vám ukazoval, jak na Samsungu spustit dvě aplikace najednou na jednom displeji. E, pro zapakování. Spuste náhled všech aplikací na pozadí a u jedné z aplikací, kterou chcete zobrazit, ťukněte v přehledu na její ikonku vyberte možnost otevřít v zobrazení na rozdělené obrazovce. Aplikace se šoupne nahoru. Druhou apku pak jednoduše vyberete ze seznamu těch ostatních. Dneska vám ale chci ukázat, jak v tomhletom rozděleném zobrazení jednoduše skopírovat text z jedné aplikace do druhé. Stačí označit text, který chcete překopírovat, podržet na něm prst a jednoduše ho přetáhnout do druhé aplikace. Funguje to třeba u textů z webového prohlížeče, ale třeba i z poznámek a tak podobně. Hodně z nás asi na svém Androidu používá snímky obrazovky. Nejčastější kombinace, alespoň u Samsungu, je současný stisk klávesy pro vypnutí telefonu a klávesy pro snížení hlasitosti. Jenže Tenhle pohyb může být občas dost náročný, a tak mám pro vás tip na skvělou aplikaci, kterou uděláte snímek obrazovky jedním ťuknutím na displej telefonu. Aplikace se jmenuje Screenshot Assistant a stáhnout si ji můžete v obchodě s aplikacemi Obchod Play. Po nainstalování musíte nejdřív aplikaci povolit přístup v nastavení telefonu. Je to poměrně jednoduchý, aplikace vás sama navede, ale pro jistotu si to ukážeme. Spuste aplikaci a ťukněte na tlačítko Assist App Preferences. Aplikace vás hodí do nastavení telefonu. Klepněte na položku Pomocná aplikace v zařízení a v dalším kroku vyberte Screenshot Assistant. Tím vlastně aplikaci dovolíte, aby při podržení domácího tlačítka telefonu udělala snímek obrazovky. Potvrďte dialogový okno, který na vás vyskočí a pomocí šipek se vraťte zpátky. Po téhle jednoduché instalaci a nastavení poběží aplikace na pozadí. Ani o ní nebudete vědět a ve chvíli, kdy budete chtít udělat snímek obrazovky, tak jenom ťuknete a podržíte tlačítko pro návrat na domovskou obrazovku. Hotovo? Screenshot najdete ve svojí galerii. Aplikace je úplně zadarmo a funguje spolehlivě. A navíc vůbec nevybíjí baterku. Jednou z velkých předností Androidu a Samsungu zvlášť jsou nejrůznější gesta, který vám fakt hodně zjednoduší práci s vaším telefonem. U Samsungu je najdete v nastavení telefonu, položka rozšířené funkce, pohyby a gesta. Můžete si jich tam nastavit poměrně dost, takže zmíním dneska jenom ty nejzajímavější. První z šikovných gest je probudit s vednutím. Když tuhle funkci zapnete, tak se vám displej telefonu rozsvítí pokaždý, když ho vezmete do ruky a zvednete k obličeji. Jednoduše tak vidíte vždycky zmeškaný události, nebo rovnou můžete telefon odemknout. Druhým gestem je probudit poklepáním. Název jasně napovídá, o co půjde. Telefon vám leží na stole, nechcete nebo ho nemůžete zvednout a tak jenom dvakrát poklepete na displej telefonu. Displej se rozsvítí a hned vidíte to, co potřebujete. Inteligentní pohotovostní režim je hodně šikovná funkce, pomocí který se vám už nikdy nestane, že vám displej telefonu zhasne ve chvíli, kdy na něm třeba čtete nějaký delší článek, knížku nebo jakýkoliv jiný text. Během čtení se totiž nejspíš nedotýkáte displeje tak často a když budete číst hodně pomalu, tak se vám může stát, že vám displej telefonu zhasne. Inteligentní pohotovostní režim ale pomocí senzorů sleduje vaše oči a zabrání zhasnutí displeje do té doby, dokud se na telefon díváte. Další šikovnou funkcí je inteligentní upozornění. Výborná věc, která s vaším telefonem neudělá nic jiného, než to, že ve chvíli, kdy máte zmeškaný telefonát nebo zprávu a vezmete telefon do ruky, tak donutí váš přístroj lehce zavibrovat. No a vy hned víte, že jste něco propásli. Posledním gestem, který z téhle sekce zmíním, je snadné stlumení. Určitě jste se už hodněkrát dostali do situace, kdy jste zapomněli třeba před schůzkou stlumit telefon, položili jste ho na stůl a on začal v tu nejmíň vhodnou chvíli vyzvánět. Když si zapnete funkci snadné stlumení, tak nemusíte lovit čudlíky na telefonu a mačkat je, ale stačí, když telefon vezmete a otočíte displejem dolů. Nebo na displej položíte dlaň svojí ruky. Hovor se v tu chvíli neodmítne, jenom stišíte vyzvánění. Další tip je typem na aplikaci přímo od Google. Jestli ještě nemáte, tak si ji určitě nainstalujte. Jmenuje se Google Lens a umí neskutečné věci. Naplno využívá foťák a technologii, která je schopná třeba z fotek poznat konkrétní věc anebo překládat pomocí objektivu vašeho fotoaparátu. Aplikaci spuste a dole uvidíte několik ikonek. První zleva je ikonka pro překlad v reálném čase. Nahoře na displeji si zvolíte, z jakého do jakého jazyka se má překládat, anebo necháte aplikaci, aby cizí jazyk automaticky rozpoznala. Namíříte foťák na text a hotovo. Během chviličky vidíte český překlad. Funguje to celkem dobře, ale překlad je občas trochu no, jako z online překladače. Ale pro rychlé přeložení třeba jídelního lístku někde v cizině, to poslouží naprosto skvěle. Druhou ikonkou v této aplikaci, v aplikaci Lens, je text. A to je hodně dobrý. Dejme tomu, že potřebujete do nějakého dokumentu anebo do zprávy napsat text třeba z časopisu anebo z knížky. Máte možnost buď text přepisovat z papíru do mobilu, anebo v této aplikaci namíříte foťák na text před vámi. Označíte jeho požadovanou část a získáte možnost kopírovat text hledat nebo dokonce přeložit. Když ťuknete na kopírovat text, tak se vám vybraná část textu skopíruje do paměti telefonu a můžete ji vložit do jakýkoliv jiný aplikace. Aplikace Lens umí taky vyhledávat, k tomu slouží ikonka lupy. Namíste foťák na nějaký předmět, zvíře, ovoce, zeleninu, cokoliv a na displeji se začnou objevovat takový bílý tečky ťukněte na lupu a aplikace vám vyhledá informace o objektu, který vidíte před sebou. U věcí dokonce i obchody, kde si tu konkrétní věc můžete koupit. Podobně funguje i další ikonka, ikona nákupního košíku. Samozřejmě to nemusí vždycky být konkrétně ta jedna věc, kterou máte zrovna před sebou, ale pokud bude dostatečně specifická, tak se Google trefí skoro po každý. Poslední ikonkou je potom ikona příboru, pomocí který najdete fotky konkrétně konkrétního jídla, kterýho název objevíte třeba v jídelním lístku. Zase naprosto skvělý pro cestování v zahraničí. Google Lens je celkově hodně šikovná aplikace. A tak dobrá zpráva pro majitele iPhoneu, který teda na tohle video stejně nejspíš vůbec nekoukají, ale co už, Lens najdete i v aplikaci Google na iPhoneu. Samotnou funkci Lens pak skrývá takový malý barevný čtvereček v pravém horním rohu. Jestli máte Samsung, používáte přímo klávesnici od Samsungu a přitom chcete využívat naplno diktování zpráv pomocí českého slovníku od Google, ale pořád se vám při pokusu o diktování zapíná zadávání hlasu s anglickým slovníkem od Samsungu, tak se teď dobře dívejte, protože vám ukážu, jak diktování přes Samsung vypnout a vrátit se zpátky ke Google. Běžte na svém telefonu do nastavení. Tam pomocí lupy vpravo nahoře vyhledejte zadávání hlasem. Vyskočí vám aplikace s názvem zadávání hlasem Samsung. Tukněte na ní, dostanete se do informací o téhleté aplikaci a tady klepněte vlevo dole na tlačítko Vypnout. Vyskočí vám upozornění, který bez obav můžete taky potvrdit a máte vyřízeno. Pak už jenom stačí spustit aplikaci na psaní zpráv, třeba SMSky nebo WhatsApp, tuknout na mikrofon a spustí se diktování přes český slovník od Google. Předposlední tip se vám může hodit ve chvíli, kdy nebudete vědět, kde jste nechali ležet svůj telefon, anebo když ho někde zapomenete, nebo nedej bože ztratíte. Existuje totiž jednoduchý způsob, jak telefon najít. Běžte do internetového pro prohlížeče Chrome na svém počítači nebo na jiném mobilním telefonu a do vyhledávače Google napište Najdi můj telefon. Během chvilky se vám ve výsledcích vyhledávání objeví mapka s polohou vašeho telefonu. Předpokladem pro fungování téhleté funkce ale je, že budete do svého prohlížeče Chrome přihlášeni stejným uživatelským jménem, kterým jste přihlášeni právě na svým mobilním telefonu. Poslední dnešní tip je Totální blbinka, ale mě obrovsky pobavila a vlastně pořád ještě baví. Schválně to zkuste. Běžte do svého prohlížeče v mobilu a do vyhledávače Google napište třeba slovo kůň. Ve výsledcích vyhledávání se vám ukáže, kromě jiného, animovaný kůň s popiskem Setkejte se tváří v tvář s kůň v životní velikosti. No a pod tím je tlačítko Zobrazit ve 3D ťukněte na něj a uvidíte 3D model koně. Ale pozor, to není všechno. Ťukněte na tlačítko ve vašem prostoru. Potom budete muset chvilku hejbat telefonem a za chvilku se vám kůň zobrazí přímo ve vašem obyváku. Můžete si ho posunout, zvětšit a pak třeba vyfotit. Vypadá to docela reálně a těch zvířat můžete najít na Google dost. Tak to je pro dnešek všechno. Snad jste i vy objevili něco, o čem jste nevěděli. Dejte mi ostatně vědět do komentářů, případně video olajkujte a sdílejte. No a jestli jste zvědaví, co zase natočím, tak nezapomeňte na odběr. Mějte se moc hezky a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj.